Ahoj, jmenuji se Viktorie Králová a studuju hotelovou školu ve Vršovicích a jsem ve 3. ročníku. Můj oblíbený předmět tady je technika obsluhy a služeb. A asi nejvíc z toho hlediska, protože já vlastně pracuji jako servírka ve volném čase a to, co já se tady naučím, to já můžu použít reálně ve svém oboru, ve kterém pracuju. Mně se na naší škole líbí ty možnosti, máme tady nabídku několika kurzů, ať už to je barmanský, baristický, a to stejný s předměty, kterými se vyučujeme, jako je třeba hotelnictví, manažerství. Jedna z hlavních dovedností, které jsem se tady naučila, bude pravděpodobně vaření. Mě vaření teda nikdy moc nebavilo, ale vlastně tím, jak jsem sem začala chodit a začali jsme si to všechno zkoušet, tak vlastně mi to přineslo strašně moc zkušeností a teď mě to baví i ve volném čase a myslím si, že super to zná. Výběr praxí na naší hotelové škole si myslím, že je na skvělý úrovni. Přijde mi úplně super, že si tady můžeme vybrat jak svoji praxi, tak můžeme mít praxi i přímo od školy a to stejný se mi líbí, že nám škola nabízí i zahraniční praxe, což si myslím, že je skvělá zkušenost do budoucna. Moje plány po absolvování hotelové školy jsou pravděpodobně cestování, protože já jsem si vždycky přála procestovat svět a asi nejvíc by se mi líbila pozice letušky, protože letušky cestují po celém světě a spoustu toho vidějí a možná potom bych se chtěla zaměřit třeba na nějaké manažerství v hotelu anebo v restauraci.